Viktor Farkas: Nevysvětlitelné záhady. Druhá část: Trhliny v oponě času. Něco jako přítomnost v podstatě vůbec neexistuje. Ať zaměříme pohled kamkoliv a díváme se na cokoliv, nic nevidíme takové, jaké je to skutečně nyní v tomto okamžiku. Světlo slunce ve kterém se procházíme, je staré přibližně 8 minut, protože tak dlouho potřebuje, aby urazilo o něch asi 150 milionů kilometrů, které nás dělí od životodárné ústřední hvězdy našeho slunečního systému. Kdyby se slunce náhle změnilo v novu, zůstala by nám tato událost, která by zničila lidstvo, ještě 8 minut skryta. Pro uklidnění Počítá se s tím asi tak až za 5 miliard let. O současném stavu hvězd a galaxií vzdálených miliony světelných let můžeme pouze spekulovat. Teoreticky mohly už dávno přestat existovat. A naše největší teleskopy pozorují ve vzdálenosti miliard světelných let takzvané rudé hranici, dřívější vesmír bezprostředně po jeho vzniku. Tento způsob uvažování se v první chvíli může zdát neobvyklý, ale je zcela pochopitelný. Neodporuje ani našim představám o příčině a následku, ani našemu citu pro vnitřní řád věcí. Navíc má nepatrný význam, zda odraz našeho bezprostředního okolí je starý několik mikrosekund nebo ne. Docela jinak to vypadá. Když budoucí vrhá svůj stín do minulosti, naší přítomnosti. Kauzalita přestává existovat, paradoxy se stávají pravidlem a náš obraz světa se hroutí. Už z představy příšerných rozporů obsažených v jedné jediné zcela konkrétní předpovědi, člověku vstávají vlasy hrůzou. Ale ale, řekneme si, Nemůže být přece tak zlé předpovědět například nějakou nehodu. Není to zlé, ale paradoxní. Když jasnovidec nějakému člověku sdělí, že viděl, jak dotyčný bude určitého dne na jistém místě v tu a v tu hodinu přejet nákladním autem, pak má varovaný dvě možnosti. Může zachovat kauzalitu tím, že nedbá varování a dodrží svou schůzku s nákladním autem toho stojí život. Příčina a účinek jsou zachráněny. Když však jasnovice poslechne a vyhne se místu nehody, tak si sice zachrání život, ale kauzalita je ztracena. Jak je to možné? Nože, jasnovidec viděl v budoucnosti konkrétní událost. Tím, že ji zabrání, už k ní v budoucnosti nedojde. V tom případě ji nemohl vidět, takže nemohl ani varovat. A tak k ní přece jen dojde. Pak ji ale přece mohl vidět a zabránit jí, a tak dále. Ad infinitum. Smyčka, jak by řekli matematici. Šílenství říkáme my. To už nemá nic společného se zdravým lidským rozumem. Něco takového prostě nemůže existovat. Zní to stejně nesmyslně jako slavný paradox o muži, který cestuje časem do minulosti a zastřelí svého dědečka. Také on by pak musel věčně putovat mezi existencí a neexistencí. Jestliže spáchal sebevraždu, přestává on sám, cestující časem, existovat, proto nemůže svého dědečka zastřelit. Díky tomu se však přece narodí. Může cestovat do minulosti a tak dále a tak dále. Jedním slovem, dokonalé šílenství. Jen ať se s takovými hádankami lopotí matematici a ostatní abstraktní myslitelé oni to také dělají ve skutečném, v úvozovkách, ve skutečném životě na to není místo. Bohužel je. Existuje jasnovidectví a tím budoucnost už nyní. Komplikace jsou prostě obludné. Dříve než vrhneme kradmý pohled do exotické myšlenkové stavby teoretické fyziky a jiných vědeckých disciplín, v nichž minulost, přítomnost a budoucnost převíjají svorně vedle sebe, respektive kde bydlí bezčasovost, podíváme-li se na zoubek tvrzení, že jasnovidectví existuje. Přitom se seznámíme s jevy, které jsou tak podivné, že tachionové vlny, paralelní vesmíry, zpětné linie světa a co ještě může věda z časoprostorových modelů nabídnout, nám budou připadat jako téměř přirozené. Každý z nás zná předtuchy. Osobně nebo z vyprávění. Sledovat je a vyloupnout z nich možné jádro předpovědi je těžké až nemožné. Hranice jsou příliš rozmazané, Příliš málo se dá vyloučit prvek normálních, částečných informací, neregistrovaných varování a tak dále a tak dále. Neví se tedy nic přesného. Tuto matematiku lze velice snadno sledovat na diskuzi, která už dlouhou dobu krouží kolem otázky, zda měl Adolf Hitler jasnovidecké schopnosti nebo ne. Když uvažujeme o jeho konečném úspěchu, Řekli bychom, že ne. Ale tak jednoduché to není. Konečně i méně posedlí současníci ignorují zcela konkrétní informace o hrozících neblahých událostech. Dějnou skutečností je, že Hitler od svého uchopení moci v roce 1933 až do osudného útoku na Polsko v roce 1939 jako jediný dokázal předpovědět reakce svých protivníků na své více než provokativní, agresivní šachové tahy. Ať už se jednalo o otevřenou politiku vyzbrojování v rozporu se smlouvami, o obsazení poríní, hazardní hru o Československo nebo o násilné připojení Rakouska, vždycky to věděl lépe než celý generální štáb a všichni ostatní odborníci. Toto ledově chladné manévrování kolem četných více než riskantních úskalí, například Francie tehdy stále znovu usilovala o vojenskou intervenci v Německu, která tentokrát představovala jen malé riziko, ale Anglie se postavila proti. Bylo jistě jedním z hlavních pilířů Hitlerovy pověsti jako vojensko-politického génia. Alespoň z počátku. Není to příliš přesvědčivé, v povaze hazardéra je, že hodně riskuje. Tomu odpovídají i dramatické a nepředvídatelné okolnosti, když vyhraje. Ale především, kde byly Hitlerovi jasnovidecké schopnosti při vpádu do Polska, který později vedl k jeho záhubě? Ačkoliv to zní podivně, mohli, pokud nějaké měl, být naprosto aktivní. Podejme se dalším spekulacím a představme si, co by viděl kterýkoliv člověk s jasnovideckými schopnostmi tehdy v bezprostřední budoucnosti, tedy v týdnech a měsících po okupaci Polska v roce 1939. Nic. Nesmíme si totiž vizi budoucnosti představovat jako jasně formovanou zprávu s kalendářními údaji a přesnými popisy situace, ale spíš jako těkající nahlédnutí do zítřka, zprostředkující kaleidoskopické dojmy. Takové nahlédnutí by pro přelom roku 1939 až 40 neukázalo žádné válečné aktivity. Spojenci sice v září 1939 Německu vypovědili válku, ovšem nepadl ani jediný výstřel. Německá a francouzská vojska na sebe civěla přes hranice, ale nic se nedělo. Na západní frontě ležela nejsilnější armáda světa, za kterou tehdy francouzská armáda platila, proti pouhým 26 německým divizím a vůbec se neměla k tomu, aby opustila svá gigantická opevnění z ocely a betonu Maginotovu linii. Tento podivný stav vešel do dějin jako válka v sedě nebo předstíraná válka. I ten nejzdatnější jasnovidec by se mýlil, což ovšem nemusí znamenat, že Hitler byl jasnovidec. Pro tuto odvážnou teorii však přece mluví určitý náznak, na němž se objasní celá problematika nahlížení do budoucna. 19. září 1939 měl Hitler svůj první válečný projev a sice v Gdaňsku. Polsko bylo pevně v německých rukou. Velké oddíly vojska už byly na cestě domů. Ve Varšavě existovalo ještě několik ohnisek odporu, ale všechno bylo jen otázkou dnů. Generální štáb i německý člověk z ulice se domnívali, že je po válce. Německo stálo na vrcholu moci a na samé špici Adolf Hitler. Jeho řeč v gdaňském cechovním sále tomu odpovídala. Přece však se uprostřed hitlerových plamených slov, která držela jeho posluchače v hypnotickém napětí, stalo něco zvláštního. Americký novinář a spisovatel William Shearer, autor slavného díla Vzestup a pát třetí říše, byl při té řeči mezi posluchači. Podává zprávu o hitlerově zcela neočekávaném výbuchu, když bez zřejmého důvodu několikrát vykřikl: Nikdy nebudeme kapitulovat. Jak to kapitulovat? Před kým? A proč? V pozdějších válečných letech se tato formulace stala hitlerovým zaklínadlem. Ale v Gdaňsku v roce 1939 nebyla na pravém místě. A nebo nezazněla v pravý čas. Je marné spekulovat, kde leží pravda. I když takové zprávy znějí podivně, i když se můžeme divit tomu, co Hitlera téhož roku v bavorské pivnici přimělo, aby své příznivce ohromil nečekanou vyhlídkou na válku trvající asi pět let, jsou to přece jen pouhé indicie. Tento příklad, který vyvolává námitky, má pouze ukázat, jak je obtížné ohraničit předvídání nebo je nepochybně identifikovat. Chceme-li je pak navíc hodnotit, zvláště dodatečně, je to těžké a málo průkazné. Adolf Hitler se sám sice vždycky označoval za vizionáře, nikdy však za jasnovidce. Jsou jiní, kteří o sobě naopak tvrdí, že dokáží odhalit závoj budoucnosti. Skutečně to dokáží? Rej překvapivých předpovědí, učiněných nejrůznějším způsobem, sahá od antiky až po naše dny a jistě bude pokračovat. Mnohé prognózy jsou nezřetelné, mlhavé nebo tajemné. Teprve odborná interpretace jim dává smysl. Takovými se nebudeme zabývat. Bylo by asi na nejvýš lákavé zabývat se například obrovitým prorockým dílem Michaela de Nostradáma, tedy Nostradámuse, jenže by nám to nic nepřineslo. Tento pravděpodobně nejslavnější jasnovidec všech dob schrnul svá proroctví ve 12 centuriích s celkem 965 čtyřveršími se 141 přímými předpověďmi a 58 šestiveršími, která však obsahují stěží překonatelné mnohoznačnosti a nad to jsou ještě, kvůli stálému ohrožení inkvizicí šifrovaná. Jsou-li dnes vykládána, lze z nich vyčíst téměř celou historii od 16. století. Nostradamus žil v letech 1503 až 1566. Takže lze z nich vyčíst téměř celou historii od 16. století dodnes? Ovšem, ta by se asi s trochou dobré vůle dala vyčíst i ze vzorku na koberci. Tím nemají být Nostradámova obdarování nijak zlehčována. Existují četné věrohodné zprávy o jeho jasnovideckých schopnostech. Jeho předpověď smrti krále Jindřicha II. při turnaji v souboji s velitelem skotské gardy Gabrielem de Lorge, hrabětem z Montgomery, je doložena stejně jako to, že Nostradamus předem věděl o své vlastní smrti. Jeho dílo nám ale příliš nepomůže, protože se vymyká nesporné analýze. To, co potřebujeme, jsou jasné nebo alespoň nikoli mnohoznačné výpovědi. Legie profesionálních nebo laických jasnoviců, vizionářů, věžců, proroků, médií a tak dále jsou nepřehlédnutelná. Žádný se nepodobá druhému a stejně individuální jsou i jejich prognózy. Málo věžců dělalo dějiny, někteří je však skutečně předpovídali. Slavná americká jasnovitka Jane Dixonová varovala Johna Fitzgeralda Kennedyho před listopadem 1963. V tomto měsíci padl za oběť atentátníku Lee Harvey Oswaldovi, ale prezident se o to nestaral. K varování tohoto druhu obvykle poznamenal: Když tě chtějí dostat, tak tě taky dostanou. Svědkové podávají zprávu, že Jane Dixnová byla 22. listopadu v den atentátu při jídle ve washingtonském hotelu My Flower extrémně nervózní. Když se jí ptali na důvod, řekla, jsem na jídlo příliš rozčilená. Prezidentovi se dnes stane něco strašného. Od Jane Dixnové se také tvrdí, že předpověděla zavraždění Martina Luthera Kinga, Mohandáse Gandhiho i Roberta Kennedyho, stejně jako data úmrtí generálního tajemníka OSN Doug Hammarskjölda, Johna Fostera Dalese a sebevraždu Marilyn Monroe. Americký prezident Franklin Delano Roosevelt, který nezdílel odpor svého pozdějšího kolegy Kennedyho k zjevením a jasnovidectví, povolal Jane Dixnovou na konci roku 1944 do Bílého domu a zeptal se jí, jak dlouho ještě bude žít. Když jí na její námitky vysvětlil, že to skutečně chce vědět, odpověděla. Máte ještě šest měsíců života. Skutečně zemřel 12. dubna 1945, což pozorováno izolovaně, může představovat i takzvané sebevyplňující proroctví. Ale přece jen. Jane Dixonová vyprávěla jednomu indickému vojenskému ataše při recepci ve Washingtonu, že jeho země bude 2. června 1947 rozdělena. Jak se také stalo? A prorokovala Churchillovi nadcházející porážku ve volbách. Tento nevrle odvětil, že anglický lid ho nenechá padnout. Nechal. Svět oběhlo i varování J. Dixnové před hrozící katastrofou Apollo 4, která o měsíc později, 27. ledna 1967, učinila z astronautů Grissoma, Whitea a Chaffeeho první oběti amerického kosmického programu. Fotografie zničené kosmické lodi ukazují změť drátů, do které je zapleten nějaký nástroj. Paní Dixnová předpověděla, že v lodi jsou špatné dráty a že se najde nějaký nástroj na nesprávném místě. Také o Žáku Kazote, slavném věžci Francie 18. století, hovoří dosti spolehlivě překvapivé zprávy. V předvečer francouzské revoluce Předpověděl Markýzy de Condorse, že spáchá sebevraždu pomocí jedu v jakési cele. Také slavného herce Sebastiana Chamfora informoval Kazot o jeho prodloužené sebevraždě. Herec si břitvou způsobil 22 řezných ran, zemřel však teprve o několik měsíců později. A lékaři doktoru Felixovi Vir Dazir vzkázal, že pro slabost nebude schopen svůj pokus opakovat a bude muset obtěžovat druha z cely. Vypočítávání všech předpovědí učiněných v tomto rámci by nás zavedlo příliš daleko. Patří k nim i předpověď Kazotova vlastního konce na gilotýně. Pokud je známo všechny předpovědi se vyplnily. Věštec sám zemřel 25. září 792 pod Gilotinou. Málo známý je americký žurnalista David Goodman Crowley, žijící mezi léty 1829 až 1889, který dva roky předem předpověděl bankovní krach z roku 1873 a jmenoval dokonce banku, která padne jako první. Ačkoliv se sám považoval ne za jasnovidce, ale spíš za futurologa, i když tento pojem tehdy ještě neexistoval, vyznačují se jeho předpovědi úctyhodnou dávkou jasnovidnosti. Předpověděl první světovou válku, nezávislost Indie v roce 1950, skutečně k ní přesně v roce 1950 došlo, a podobně. Pravým prorokem však byl Nor Anton Johansson, narozený 1858, který zemřel v roku 1929. K jeho nejslavnějším předpovědím patří překvapivě přesné vize, které mu zjevily v průběhu jediné noci v listopadu 1907 události z nadcházejících let 1914 až 1921, a 1947 až 53. K nim patří, abychom jmenovali alespoň některé, vypuknutí první světové války, ruský nápor na východní frontě, zákopová válka na západě, velká námořní bitva u Jutska v roce 1916, ale také strašlivá epidemie chřipky v letech 1918 až 19 která si z 20 miliony mrtvých vyžádala více obětí než první světová válka. I poválečný chaos v Německu viděl Johansson svým duchovním zrakem. Do této kategorie patří i anglický sedlák Robert Nixon, žijící v letech 1467 až 1485. Za svého krátkého života učinil řadu obdivuhodných proroctví, ale byl zapomenut, stejně jako Johansson o staletí později. Jednou Nixon dával hodinu děpiců budoucích událostí, která předjímala anglickou občanskou válku, porážku a stětí Charlesa I., restauraci, vládu Viléma Oranžského, francouzskou revoluci, anglicko-francouzskou válku a po vítězství vznik anglického impéria. Tento seznam by mohl pokračovat na stovkách stran. I když zasvěcenci budou postrádat to toči onoslavné jméno, mezi nimi na předním místě spícího proroka Edgara Sejsiho, který je kvůli svému obdivuhodnému životu lépe umístěn v jiné kapitole této knihy. Přesto zde skončíme. Zprávy, líčení, tradice, svědecké výpovědi – a podobně mají sice určitou průkaznost, nejsou ale povzneseny mimo každou pochybnost. Ideální by byly písemné předpovědi, prostá fakta černá na bílém, která by si bylo možné vždy znovu přečíst a která by byla vytištěna před příslušnou událostí. Nemusela by být ani vyhlašována za proroctví. Asi jako tomu bylo u podivné zprávy z globu o zániku Krakatau pralape. Přitom se bohužel jednalo jen o vědění na dálku. Existuje něco srovnatelného, pokud jde o vědění předem? Existuje. A není toho málo. V roce 1896 anglický spisovatel Matthew Pips Shield Raný autor science fiction, jehož příběhy představovaly fantastická dobrodružství v budoucnosti a detektivky, a který se později chopil ničeho konceptu na člověka, uveřejnil zvláštní povídku. Líčila nemilosrdné ničení tažení organizace černě oděných fanatiků proti všem lidem, kteří škodí pokroku. Přitom byla spustošena celá Evropa. Mrtvoly zavražděných byly přenechány ohni. Na této povíce je kromě její brutality hrozivě nápadná ještě jedna její věc. Její název. Ten zní T. S. S. Ponurý příklad. Zatímco citlivé jedince jí má hrůza, tvrdší nátory uvádějí do hry trpělivou náhodu, jenž to v podobných případech vždycky odnese ty se mohou potýkat i s další náhodou, která je možná ještě podivnější, v každém případě ale stejně nevyvratitelně dokumentovaná. Krátce po uveřejnění svého bestselleru Luke Howard Angel poslal známý americký spisovatel Thomas Wolf svému nakladateli rukopis s názvem K-19. K-19 bylo číslo Pullmanova vagónu, který hrál v nové knize ústřední roli. Kniha sama sice nebyla uveřejněna, Wolfe však k Pullmanu K19 měl tak silný vztah, že obsah stejnojmeného rukopisu učinil části svého pozdějšího díla Of Time the River. A to není vše. K19 ho zaměstnával natolik, že se Pullman K-19 objevuje i v jeho poslední knize. Thomas Wolf zemřel 15. září 1938. Jeho přítel a redaktor Edward Ashwell byl přitom, když bylo Wolfeho tělo naloženo do vlaku, který měl tělesné pozůstatky spisovatele převést do jeho rodného města Asherville v severní Karolíně. Rodina Tomase Wolfa jej provázela na jeho poslední cestě. V knize The Will Bayon popisuje Ashwell tyto události a zmiňuje číslo Pullmanu, do kterého nastoupila Wolfeho rodina. Znělo, jak ani nelze jinak očekávat, K-19. Zdá se, že spisovatelům se to stává vůbec častěji než jiným. Viliš Redter, blízký přítel rakouského spisovatele Karla Hanse Strobla, který zemřel v roce 1946, učinil po Stroblově smrti v jeho knihovně podivný objev, který popisuje takto. Listoval jsem v jeho vlastních dílech, která stála na polici. Mezi jednotlivými stránkami jsem nalezl četné novinové výstřižky. Nejednalo se o kritiky, jak jsem nejprve myslel, ale o zprávy. S podivným úlekem jsem zjistil, že šlo o události, které Štroubl popsal dlouho předtím, než k ním došlo. Opravdový boj s časem vedl, jak se zdá, letecký inženýr a pozdější spisovatel Dun, narozený v roce 1875. Prožil řadu prorockých snů, Mezi nimi v roce 1902 přesnou vizi výbuchu sopky Men Pelé na Martiniku, zatímco se nalézal u britské infantérie ve svobodném oranžském státě v Jižní Africe. Mohl vesnu snu dokonce číst odpovídající titulky světového tisku. Paralela vize Krakatau, ale tentokrát skutečně předem. O rok dříve, Snil Dun o bombardování města Lovsoft, ležícího na pobřeží kanálu nepřátelskou flotilou. K tomuto útoku došlo v roce 1914 i se všemi podrobnostmi, které Dun popsal v roce 1901. Protože byl v jádru věcným badatelem, katalogizoval svoje sny, aby mohl přeskoumat jejich prorocký obsah přitom objevil určitou zákonitost. Spočívala v tom, že mnoho budoucích událostí se ve snech neobjevovalo přímo jako vidění nebo prožitek, ale ve formě novinových titulků, zpráv, tištěných stránek a tak dále. Když byl Dunu v pokus o vědecké vysvětlení jasnovidnosti, navrhl koncepci sériového času s různými časovými dimenzemi, byl odmítnut jako metafyzický a nepoužitelný, je jeho pověst prvního vážného fenoménu prekognice nesporná. Jeho dílo An Experiment with Time, které vyšlo v roce 1927 a představuje základní práci v této oblasti, je ještě dnes klasické. Do Černého se bez pochyby trefil americký spisovatel Morgan Robertson, Alespoň pokud jde o míru proslulosti jeho vize budoucnosti. Narodil se roku 1861, v mládí se plavil po moři a později se stal klenotníkem v New Yorku. Když tato činnost začala ohrožovat jeho zrak, zkusil to jako spisovatel. Uveřejnil 200 povídek a devět knih. Z toho jedna novela ho učinila nesmrtelným. Ne kvůli literární kvalitě nebo úspěchu, ale proto, že si v ní lze přečíst nejsenzačnější detailní předpověď všech dob černé na bílém. Její původní název byl Futility. Byla uveřejněna v roce 1898. Dramaticky popisuje Robertson oslněvou první plavbu největší, nejluxusnější a především nejbezpečnější linkové lodi světa. A její strašný konec. Dotyčná superloď plula přes Atlantik mezi anglickým přístavem Southampton a New Yorkem, místy příliš rychle a nalezla po srážce sledovcem v mrazivé dubnové noci mokrý hrob ve vlnách severního Atlantiku. Chaos na palubě patří k nejvíce strhujícím líčením. Loď zápasí se smrtí. Tváří v tvář smrti vedle sebe stojí nahý egoismus i hrdinství. A konec je strašlivý. Jen málo z tří tisíc cestujících přežilo, protože do 24 záchranných člunů lodi o výtlaku 75 tisíc tun by se nevešla ani polovina cestujících. Boj o čluny si vyžádal strašlivou daň na lidských životech. Tolik k příběhu, o kterém Robertson později tvrdil, že při jeho psaní měl astrálního spoluautora. To všechno by nebylo nic tak neobvyklého, kdyby luxusní loď nenesla jméno Titan, tak také zní podtitul povídky The Wreck of the Titan. Při svém výjití v roce 1898 nevzbudila novela žádnou zvláštní pozornost. Po katastrofě Titaniku v roce 1912, 14 let po výjití Robertsonovy povídky, se z ní náhle stala senzace, protože někteří čtenáři na ní přece tak docela nezapomněli. A tak jim připadal podivuhodně povědomý osud Titaniku, který při první plavbě plů příliš vysokou rychlostí, a v noci 14. dubna jižně od Nového Foodlandu narazil na ledovec a vydal na pospas smrti utonutím nejméně 1531 osob, neboť kromě dalších nedbalostí bylo na palubě příliš málo záchranných člunů, totiž 22. V povíce i ve skutečnosti jde o největší luxusní loď světa, o nejbezpečnější plavidlo, Mluvilo se o nepotopitelném Titaniku, o pevní plavbu, o neopatrné navigování v nebezpečných vodách při nejvyšší rychlosti, o ledovec, o dubnovou noc v Atlantiku, o identický apokalyptický konec s velkými ztrátami na lidských životech. Pozdější podrobné srovnání fakt a fikce vykázalo schodu, kterou lze označit mírně řečeno za zarážející tonáž. Titan 75 tisíc brutoregistrovaných tun. Titanic 66 tisíc brutoregistrovaných tun. Délka lodi 800 stop. U Titanu 882,5 stopy u Titaniku. Vodotěsné oddíly Titan 19, Titanic 16. Počet šroubů Titan 3, Titanik 3, Počet záchranných člunů. Titan 24, Titanik 22. Počet cestujících. Titan 3000, Titanik 2224. Rychlost při srážce s ledovcem. Titan 25 uzlů. Titanik 23 uzlů. Chtít zde mluvit o náhodných schodách by znamenalo naprosto se odat pohodlné zásadě, že nemůže existovat to, co existovat nesmí. Přitom ale čistě teoreticky docela dobře existovat smí. Moderní věda je vůči paradoxům, obráceným směrovkám času, zřejmě běžící kauzalitě a podobně daleko tolerantnější, než se obvykle předpokládá. Už Einstein mínil, že rozlišení mezi minulostí, přítomností a budoucností je nutno chápat jako iluzi. A takzvaná nová fyzika jde ještě mnohem dál. Přitom se kříží se spíše filozoficky strukturovanou naukou o synchronicitě slavného švýcarského psychologa a Freudova konkurenta Junga, jehož zkoumání zahrnovala mýty. Náboženství, vědu, včetně parapsychologie, stejně jako alchymii a astrologii. Jung, který se pokoušel o široce založený pohled na svět, definoval synchronicitu jako princip nekauzálních souvislostí, který redukuje prostor a čas na nulu. Když pojednává o předvědění, které předpokládá, poukazuje na to, že žádný kauzální mechanismus není schopen poskytnout vysvětlení, jak lze vnímat události, ke kterým dojde v budoucnosti. Nechápe tento proces ani jako přenos energie z budoucnosti do minulosti, ani jako okultní dění, nýbež jako nekauzalitu mimo oblast časoprostoru. S tím by nemohl souhlasit ani Aristoteles, ani Newton, i na moderního, logického člověka působí takové výpovědi spíše jako slovní hříčky. Celý náš zděděný západní způsob myšlení se k tomu spírá takovým způsobem, že se nelze vyhnout vzpomínce na exotické luhy kvantové mechaniky. To nám sice nepřinese pochopení jungovských myšlenkových pochodů, ale za to jejich potvrzení. Einstein, Rosen, Podolsky, Böhm, John Bell nejprve matematicky vypracovali a Allen Aspekt o desetiletí později v praktickém pokusu dokázal, propojení událostí oddělených v prostoru a čase nevázané na místo, které Jung postuloval a které tak stoupilo do přírodovědy 20. století. Prostor a čas byly z části redukovány na nulu. Tento takzvaný aspektův aspekt způsobil ve vědecké obci neklid a podpořil ochotu pochybovat o běžných koncepcích nebo je revidovat. Nic jiného nemáme v plánu ani my. Tento podivný a přesto platný koncept se nalézá ve vědeckých učebnicích a pojednáních pod označení Experiment Einsteina, Podolského a Rosena. Bellův teorem, nebo kosmický tmel. Pokud jde o prekognici nebo předvědění Junga, pak tvoří nekauzální rovnice Béma a Bela teoretický základ pro Jungovi představy vesmíru, který funguje na různých úrovních řádu. Podle toho mohou být jen některé z nich integrovány do modelu prostoru, času a kauzality, O němž jsme se mylně domnívali, že je jediným správným popisem skutečného vesmíru. Jak se nyní zdá, obsahuje vesmír sice v některých svých aspektech, který jsme si všimli dříve: prostor i čas, i příčinu a účinek ve svém celku je ale daleko komplexnější a není prostorem, časem a kauzalitou ohraničen. Vědě ještě zůstává vyhrazeno, aby takový obraz vesmíru navrhla. S tím se spokojíme. Bylo by pochopitelně lákavé zajít do detailu a všimnout si blíže specifických teorií, které zahrnují neli přímo cestování časem, tak alespoň prekognici, ale nevedlo by nás to k cíli. V podstatě má malý význam, zda proporci přijímají tachionovské vlny z budoucnosti, nebo z možných paralelních vesmírů, které se od našeho kosmu odštěpují při každém kvantovém skoku. A to jsou jen nejobvyklejší, nejkratší koncepty. Spíše se spokojíme s tvrzením, je možné hledět do budoucnosti, existují proto důkazy. A věda proti tomu nic nenamítá. Právě naopak. V roce 1974 prezentoval známý americký fyzik Gerard Feinberg na Mezinárodním kongresu pro kvantovou fyziku a parapsychologii práci s názvem "Spomínka na budoucí. Proto jsme také stále mluvili o vzpomínkách na budoucnost. Aniž bychom chtěli vykládat její obsah, sestávající z nejabstraktnější matematiky, zmíníme jen, že Feinberg vychází ze symetrie v maxwellovských elektromagnetických rovnicích, která může znamenat přenost informací z budoucnosti. Kdo by si to o seriózní fyzice pomyslel? I když se to zdá sebe nesmyslnější, zřejmě budoucnost nějakým způsobem existuje už teď a může vehat svůj stín do minulosti. Nadále lze vycházet z toho, že lidé jsou schopni tyto zprávy ze zítřka přijímat, nebo mohou zaměřovat svůj pohled do budoucnosti. To, co se v jednotlivém případě přesně odehrává, je pro nás podružné a stejně sotva odhalitelné. Někteří senzitivové mohou skutečně potřebovat křišťálovou kouli, aby aktivizovali své vlastní schopnosti, například Jane Dixonová. Ale přesto jde asi v první řadě o psychologický fenomén. Jiní sní, nechají se uvádět do tanzu, jsou přepadáni za bílého dne zjeveními nebo hledí do budoucna, jako když se dívají na televizi. Spektrum je mnohotvárné. Existují šarlatáni, kteří působí opravdověji než skuteční proroci. Lidé, kteří vize dokonce potlačují, protože jsou z nich vylekální a tak dále a tak podobně. I kdyby bylo sebevíce falešných jasnoviců vytaženo z jejich mystických oparů a usvědčeno z podvodu, nelze tím vyvrátit existenci prekognice. Zdá se, že zůstává jistá hořká pachuť a sice rezignované poznání, že takováto obdarování jsou vyhrazena zřejmě jen několika jedincům. Není to tak. Americký matematik William Cox došel v rámci jednoho statistického průzkumu k ohromujícímu výsledku, dokazujícímu, že velice vysoké procento obyvatelstva v podvědomí předem tuší nešťastné události. Jak jednoznačně vyplývají statistiky zahrnující časové úseky několika let, leží počet cestujících ve vlacích, které se srazily nebo vykolejily a nebo podobně, signifikantně pod normou. Navíc se ještě v rámci havarovaných vlaků zřetelně snižuje počet cestujících ve vagónech, které byly zničeny nebo poškozeny. Statistická odchylka vůči beznehodovému železničnímu provozu je skutečně enormní a je udávána faktorem nepravděpodobnosti, Jedna kustu. Moc ducha není tedy monopolem malé skupiny vyvolených. Zdá se, že rozdíl spočívá jen v síle jevu a v tom, uvědomuje-li si člověk vnuknutí nebo ne. A tím činíme další krok do neznámé země tajemných duchovních sil: PSI, ESP a celý roh hojnosti. Tady není jednoduché nalézt začátek červené niti. Už při pokusu uchopit systematicky paranormální jevy a schromáždit je pod nadřazený pojem se člověk nenapravitelně zamotá. Vlastně sem patří i již zmíněné jevy vědění na dálku, jasnovidnost a předvídání prekognice. Ale přece jen byly vždy zkoumány poněkud odděleně, takže jsme se jimi mohli také zabývat zvlášť. Nyní bude ale zařazení ještě komplikovanější. Jakých sil využívá třeba proutkař nebo ten, kdo používá kivadlo a do jaké kategorie patří, zvláště když je schopen výskyt vody nebo kovů odhalit závažím nad mapou. Kam můžeme zařadit senzitiva, který je skutečně schopen vidět ložiska nemoci, a to nejen na živých lidech, nýbež i na fotografii. Jde o telepatii, jestliže někdo náhle začne plyně mluvit cizí řečí. Pokud skutečně existují cesty astrálem, co to vlastně je? Kam je třeba zařadit kouzelníky, mystiky a divotvůrce? A co vlastně dělají? Jak je možné jednoduchými cvičeními mobilizovat nadlidské síly? Co říkají přírodní zákony na to, když se nějaký člověk skutečně vznáší? Vytváří lidský duch pohybující hmotou nadálku vlastní sílu, nebo používá nějakou, která už je k dispozici? A jestli ano, tak jakou? Jak do tohoto obrazu zapadají guruové, jogíni a šamani? Dost, dost, myslíte si možná. Je to opravdu zmatek. Není divu, že se věda raději zabývá kvantovými skoky než antihmotou. I když takové věci nepatří právě k nejsnáze pochopitelnému, přece jen se například elektrony chovají svědomitě buď jako částice nebo jako vlny, vždycky, když se to od nich očekává. Parafenomény nehodlají naplňovat naše očekávání ale přece jen to s nimi není zase tak zlé. Zvláště po druhé světové válce začaly věci tu a tam zkoumat telepatii, telekinezi a tak dále. Byly ustaveny katedry a dokonce založeny ústavy. Dnes už parapsychologie vystoupila z geta okultismu a pouťového kouzelnictví. Badatelé rozvíjejí odpovídající teorie a scházejí se kongresy, jako ten již zmíněný pro kvantovou fyziku a parapsychologii v Ženevě. Nebudeme se příliš zabývat o němi pitoreskými teoriemi, které jsou po desetiletích trvajícím odmítání paranormálních jevů nyní vytvářeny k jejich vysvětlení. Jen jednu si připomeneme, zástupně jako vzorek za mnohé jiné. Jedná se o telekinézi. Ve své knize White House naznačuje astrofyzik John Greenbean, bakalář a magister vědy univerzity v Sussexu a doktor filozofie na univerzitě v Cambridge, že telekinéze nebo psychokinéze by mohla být vysvětlena takzvaným tachionovým spojením. Teorie vztahuje konkrétně na Gellerovo ohýbání lžic, které by nemělo být opomíjeno, přestože je spojeno se show. Gribin navazuje na myšlenku svého vědeckého kolegy Jeka Sarfatyho z Mezinárodního centra pro teoretickou fyziku v Terstu, který uvažoval o tom, nakolik může pozorovatel určitého pokusu ovlivnit jeho průběh. Otázka zněla: Zda pouhé přihlížení mění kvantovou pravděpodobnost procesů. Zní to podivně, Není to ale o nic exotičtější než normální hypotéza pozorovatele v kvantové fyzice, o které jsme už slyšeli. Ale pokračujme. Jak se tedy provádí na jevišti ohýbání lžic, vidliček nebo vůbec něčeho? Velký počet diváků produkuje neusměrněnou vlnu tachionů, které v sobě nesou obvyklá očekávání obvyklého chování vidliček a podobných objektů, neptejte se laskavě, jak je to možné, aby lidský mozek produkoval tachyony. I na to jsou teorie. Zaostření těchto tachyonů ve spojení s pevným očekáváním, že se určitý objekt ohne, by podle safratyho úvah vrhlo kvantový efekt směrem, který je nutný, aby se vidlička nebo něco jiného skutečně ohnulo ale většina lidí oprávněně nepočítá s tím, že se předměty bez vnějšího vlibu ohýbají a proto ani nic podobného neočekává. Jak je tedy možné, že k tomu přesto dojde? Protože tachyony, pokud opravdu existují, vykazují tu ohromující vlastnost, že se v čase pohybují zpět. A tak se při obrácení příčiny a účinku stane následující. V okamžiku, kdy se objekt úžasu všech viditelně ohne, vyjde z mozků ohromených diváků prout tachionů, tentokrát zaostřený, který se v čase pohybuje zpět a ovlivní kvantovou rovnováhu žíce v minulosti tak, že vyjeví ono chování, tedy ohnutí, které v důsledku své vlastní příčiny, tedy údivu, produkuje. Kdyby bylo možné takový proces, který jsem teoreticky vylíčil, vytvářet vědomně, dala by se řada paranormálních jevů nejen vysvětlit, ale také kdykoliv uskutečnit. Nezvolil jsem však tento přece jen dosti extrémní příklad vědeckého pokusu o vysvětlení proto, abych podivné jevy činil důvěryhodnějšími pomocí podivných teorií, nebo abych ukazoval grotesknost vědeckých konceptů. Groteskně je spíše sama skutečnost. Ne, je to prostě tak, že některé takové fenomény existují i oficiálně a není snadné je vysvětlit. Jestliže dokážeme tuto zmatenou teorii přijmout jako vážný pokus o vysvětlení, pak pro nás bude snaží přijmout ony často více než překvapivé zprávy, kterými se chceme zabývat. Nakonec i věda se dopracovala k jejich přijetí leco zní skutečně fantasticky. De facto se zdá, že pro telekinezi a telepatii neexistuje ani čas, ani prostor, ani jakékoliv překážky. Experimenty dokazují, že tyto síly působí skrz olověné desky nebo Faradayovu klec, působí s nosným médiem i bez něj na vzdálenost tisíců kilometrů. Telepatické zprávy mohou být přijímány v ponořených ponorkách, v olověných kopkách, dokonce i v kosmických lodích. Ve smyslu hlavní linie této knihy ponecháme nejprve stranou podrobnosti a přímo se zeptáme. Nemůže to být prostě tak, že člověk má více než pět smyslů? Při masovém pokusu na univerzitě v Manchesteru se ukázalo, že pokusné osoby, které delší dobu vodily se zavázanýma očima v kruhu, Mohli pak uvést svůj původní směr v takovém procentu, které zřetelně překročilo náhodnou pravděpodobnost. Tento signifikantní výsledek se nedá odvodit z žádného z nám známých pěti smyslů. Nemusí na tom být nic tajemného. Možná, že někteří lidé jsou schopni registrovat magnetické pole Země a mohou se podle něj orientovat, stejně jako některé druhy ptáků a ryb. Mluví proto okolnost, která byla také experimentálně ověřena, že při nošení magneticky nabité helmy dochází ke snížení přirozeného orientačního smyslu. Nejinak to pravděpodobně chodí s mimosmyslovým vnímáním. Dostat se pod kontrolu a integrovat do vědeckého obrazu světa, o tou se pokoušejí výzkumníci na východě i západě už dlouhou dobu. Ačkoliv jsou na východě tyto fenomény akceptovány daleko déle než na osvíceném západě, v úvozovkách osvíceném západě a jejich výzkum nachází oficiální podporu, většina výsledků je skryta za zdí slovanské neproniknutelnosti. I toho, co prosákne, je ovšem překvapivě mnoho. Dozvíme se o tom. Nejprve však pohled na západní polokouly absolutním pionýrem zkoumání MSV je bezpochyby Joseph Bankrein. Už ve třicátých letech užíval při hromadných statistických pokusech na Dukeově univerzitě v Durhamu v severní Karolíně zenerovy karty, neboli karty MSV s pěti jednoduchými symboly, které vyvinul jeho spolupracovník Zener. S jejich pomocí byly za posledních 50 let provedeny desítky tisíc testů PSI. Při nich se často a vždy znovu objevovaly výrazné odchylky od zákonů náhody. Při jednom pokusu uhádl jistý pan Hubert Piers z 25 karet všechny správně. Přitom pravděpodobnost, že by k tomu došlo náhodou, je jedna ku třem stům biliardám. To je ovšem jedinečný výsledek experimentu. Cynikové by možná řekli, že taková náhoda je zase jen náhoda. Zajímavé je, že některé osoby uhádnou zřetelně méně symbolů, než by odpovídalo průměru. I to je PSI. Jenom se pak mluví o efektu chybějící PSI. Doktor Rin, který je nazýván otcem experimentální parapsychologie, a jehož kniha Mimo smyslové vnímání už v roce 1933 zapůsobila jako bomba, neustále zjemňoval a rozšiřoval své experimenty týkající se převážně telepatie spolu se svou ženou Luizou a štábem spolupracovníků. Testy prováděné a zaznamenávané svědeckou přesností nemohou sice odhalit, co PSI je a jak funguje, ale dokazují existenci těchto jevů. Setkání s vášnivým hráčem kostek, který Rýnovy vyprávěl, že někteří hráči dokáží kostkám přímo vnutit svou vůli, přimělo badatele k tomu, aby strávil devět let zkoumáním psychokinéze. I zde byly naměřeny signifikantní odchylky od normálního rozložení četnosti. Kdybychom chtěli krok za krokem projít celou oblast nyní už opravdového obsáhlého západního zkoumání PSI, zavedlo by nás to příliš daleko. Tady je jen pár příkladů. H. E. Pudhoff a Russell Targ ze Stanford Research Institute v Kalifornii zkoumají mimo jiné i vidění na nebo vědění na Jejich názor obojí existuje. Doktor Montagu Ullman, ke kterému se později připojil doktor Stanley Kripner, se zabývali zkoumáním MSV ve snech. I zde jsou výsledky za hranicemi průměrného očekávání. Německo-americký fyzik doktor Helmut Schmidt byl první, kdo nasadil počítačová zařízení, aby PSI nebo MSV, jak je libo, přišel na kloup. Takzvané šmitovy stroje užívají absolutně nesfalšovatelné náhodné procesy, totiž radioaktivní rozpad izotopu stroncia 90 a výsledky testu automaticky registrují. Omyl je vyloučen. Výsledky jsou skvělé. S tím se spokojíme. Moderní zkoumání PSI sahá do minulosti víc, než by se předpokládalo. Pravděpodobně až do roku 1848, kdy se vědci snažili zjistit důvod tajemného klepání v domě amerického farmáře Foxe v Hydersville. Dnes je toto bádání lépe etablované, než je všeobecně známo. Když pátráme cíleně, narazíme na odpovídající bádání dokonce už v Antice tak Herodotos kolem roku 500 až 434 před Kristem popisuje přísně kontrolovaný pokus s viděním na dálku, který uspořádal král Krojsos z Lidie. Monarcha chtěl vědět, co si má myslet o nesčetných minivěštírnách, které se v Řecku i jinde vyrojily jako nápodoba slavného delského orákula. Nemůžeme přirozeně posoudit vědeckou přesvědčivost tohoto zkoumání, ale je to skutečně fascinující cesta od raného pátrání po paranormálním až k telepatickým pokusům v ponořených ponorkách nebo kosmických lodích Apollo. Západ vyložil, jak se říká karty na stůl, alespoň částečně. Východnímu bloku je třeba hledět přes rameno. To, co lze vypátrat, je však fascinující. Pokračování příště.